pokud chcete vyzkoušet nějakou netradiční pohybovou aktivitu, můžete navštívit nové sportoviště na Cukrovaru. Prostoru mezi sportovní halou a hokejbalovým hřištěm na Cukrovaru vyrostlo sportoviště na způsob venkovní posilovny. Pomocí několika cvičebních prvků si tu může zájemce protáhnout a posílit nejrůznější tělesné partie. Jedná se vlastně o hřiště na street workout, což je cvičení s vlastní vahou. Je to konstrukce dělaná na to, aby se tam dali cvičit cviky s vlastní vahou, přitahovat se, dělat různé kliky na bradlech a vše možné triky, které s tím vlastně sportem souvisí. Pro koho je sportoviště určeno a je cvičení nějak omezeno, třeba věkem? Věkem to není omezené, vahou taky ne. Důležité je, aby když tu jsou malé děti, tak aby tu s nimi byl někdo dospělý, aby se nezranili, ale jinak to není omezené vůbec ničím. Cvičit může každý, kdo sem přijde. Hřiště vybudovalo město Kralupy nad Vltavou z příspěvku sponzorů. Na návrh Seberevolty má hřiště právě podobu venkovní posilovny. A jaké cviky si zde můžete zacvičit? Na venkovních hrazdách se dají dělat především přítahy rukou, a to s různými obměnami. Dalším oblíbeným cvikem jsou kliky na bradlech. Pokročilejší cvičenci mohou zkusit i stojku. Zvedání nohou ve visu je dalším náročným cvikem na posílení rukou a břišních svalů. Hrazdy jsou tak dobře nastavené, že se dá přeskakovat z jedné hrazdy na druhou a cviky různě kombinovat. Seberevolta Kralupy, to je vlastně taková organizace, je to součást celorepublikové sítě Seberevolta OPS. Cílem této komunity je vlastně vytvořit zázemí pro ty, kteří se zajímají o zdravý životní styl, o nějaké pozitivní ovlivnění okolí, o sport, o cvičení, vlastně pro všechny, kteří chtějí trávit život pozitivním způsobem a zároveň chtějí i pozitivně ovlivnit své okolí. Takže vlastně aktivity Seberevolty nespočívají jenom ve cvičení. Street workout je vlastně takový prostředek, pod kterým se ty komunity srazí a spolu cvičí, tráví spolu čas. Ale aktivity jsou i různé, od venčení psů v útulcích, od sbírání odpadků v okolí. I takové vlastně aktivity plánuje Seberevolta Kralupy. Cvičení venku na čerstvém vzduchu má rozhodně své výhody. Každý si zde může cvičit, co ho napadne, procvičit celé tělo. Cviky se mohou neustále obměňovat a vyvíjet zároveň s tím, jak roste výkonnost cvičence. Začíná se obvykle přítahy a kliky, později může cvičenec zkoušet náročnější a čím dál zajímavější a složitější prvky. Další výhodou je skutečnost, že cvičení v této venkovní posilovně je zcela zdarma. Co říká novému sportovišti kralupský zastupitel? Já jsem hrozně rád, že tady vznikla tahle ta iniciativa, která vůbec se vzala za cíl vybudovat první venkovní posilovnu v Kralupech nad Vltavou. Protože za prvý sám jsem si leco se zacvičil už takhle venku a za druhý myslím si, že skutečně to je výborná příležitost, jak ty lidi dostat z domova a na čerstvý vzduch. Když už někdo nemá sílu, aby si zacvičil, jak se říká silově, tak se tady může aspoň protáhnout. A všechno je dobrý, můžete tady potkat samý fajn lidi, jako bez sporu. Takže já jsem spokojený, že to tady vzniklo určitě. Jaké změny k lepšímu byste ještě rád zaznamenal v Kralupech? Zrovna tady do této lokality, kde stojíme, tak se ještě letos bude investovat docela značná částka tady bývalé hokejbalové hřiště. Je tam v rozpočtu zablokováno něco přes 1 000 000 korun na kompletní rekonstrukci, takže si myslím, že zrovna tato lokalita za tou sportovní halou se jenom bude dál zlepšovat. A co se týče venkovních posiloven, tak já osobně doufám, že to není úplně poslední posilovna tady v Kralupech, protože zatím je to takový malý pokus a přiznám se, že letos bych docela rád, aby se ukázalo, že o to mají lidi zájem a potom samozřejmě je šance, že v příštích letech celkově se může objevit ještě nějaká další a třeba větší.